Zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tenhle týden s knížkou bude opět na knížky dost nadupaný a dost bohatý. Mám tu tunu rozečtených knížek, jednu dočtenou, jednu, na kterou se chystám, a docela dost nových. Takže jdeme na to. Jako první tak vám ukážu právě tu dočtenou knížku. A to je knížka Univerzita výjimečných, třetí díl od Veta. Co se týká tahleté knížky, když společně s tou knížkou zalistujeme, tak vydalo ji na nakladatelství Fragment. Napsal ji Joe Charbonny s tím, že knížka byla napsána v originále v roce 2014. O překlad se postarala Alžběta Kalinová a v češtině vyšla v roce 2017. Celkem má knížka nějakých 268 stránek. Opět se tady vlastně setkáváme s Ciou, s Valenciou tedy. Malenciou, omlouvám se. Co ji všichni říkají Cia. Tomasem a jejími známými z univerzity. Kdy tohle jde o závěrečný díl světového bestselleru. Je to vlastně třetí díl ze série a nacházíme se vlastně přesně tam, kde jsme ve druhém díle skončili, tedy na pokraji občanské války. Všichni tady ve finále jdou skoro jakoby proti všem. Hlavní otázka je testování, což se dost lidem nelíbí a každý má na to jiný názor a každý by se tím chtěl, s tím chtěl poprat po svém, svým způsobem. A Cia má určitý úkol, který dostala od prezidentky a je rozhodnutá ho splnit a jít si za svým a pomoci právě, aby fungoval nový TOS, nová TOSu. Tahle knížka je čtivá, je to rozhodně není chudá na akci, napětí, dobrodružství. Je to vlastně opravdu vystupňováno, člověk se nestíhá tady nudit. Nicméně mě dost štve právě přirovnání k Hunger Games. Já bych tuhle knížku k Hunger Games určitě nepřirovnávala. Jediné, co mají podobné, tak snaha přežít. A vlastně to, že jsou to tři díly v sérii. Ale to je tak naprosto všechno. Ano, byly třeba jakoby první díl mi přišel, že byl vykradnutý, ale následně to mělo svou myšlenku, která je propracovaná a která se mi líbí. Je dobrá, propracovaná, vymyšlená a já jsem z tahle série opravdu nadšená. Si nebudu pořizovat, abych ji měla doma. Nechám si jenom tuhletu z knihovny. Tahle knihovny mě stačí. Vím, že už se k ní vracet nebudu, protože třeba z dvory jsem to měla jinak. Ale i tak tuhle knížku hodnotím velmi pozitivně a hodnotím ji 4 hvězdičkami z 5. No a pak to mám svoji tunu rozečtených knížek, to už můžete znát. Pronásledovaná od Jennifer Hillier, dcera od Carrie Cass, Dívky z trajektu od Lone Teal Cell, Spolubydlící od Beth O'Leary, Kateřina Janou podváděná, Tajemství rodu od Petry Brown, Kateřina před bouří od Robin Bridgersové, Ve tvých očích od Nicholase Sparkse, Příliš tenký let od Zdenky Hammerové, Sucho od otce a syna Šustermanových, Renegáti od Marisy Meyer, Jak se žije za stmy Valdic od Petra Šámala a Muza nočních můr od Lainey Taylorové. Jakmile opět zase něco zredukuju, tak se chci vrhnout na knížku Sex budoucnosti od Emily Witt. No, jak už jsem potom říkala, tak mám i docela dost nových knížek.
Mám tady vlastně ulovené z knihobudky a právě jeden balíček, kdy bude tady v tomto součástí tohohle videa i unboxing. Takže jdeme na to. Prvně vám ukážu ty z knihobudky. Z těch mám hodně velkou radost, protože jsou opravdu parádní a člověk by nepoznal, že jsou z knihobudky. Jako první ty, které mám tady, Vampirskou akademii Mrazivý polibek od Rachel Mead. Co se týká vlastně této série, já už jsem ji četla dvakrát, minimálně dvakrát. S tím, že měla jsem doma šestý díl, nicméně to se mi jaksi ztratil. Tak jsem si vzala druhý, ráda si udělám re-reading. Ale dost přemýšlím, jestli si sehnat všechny díly, aby měla sérii kompletní, anebo jestli tahle knížka potom poputuje po přečtení dál, uvidím. Uvidím, co a jak. Takže to je tedy Vampirská akademie Mrazivý polibek. A pak tady mám knížku od Jarmily Dětkové, vlastně je to pro teenagery, a to Skleněný svět. Je to jednohubka, takže jakmile se na ně dostane, tak předpokládám, že to bude přečteno za chvíli. Ještě navíc, když je to psáno docela dost velkým fondem. Tak tady mám další young adultovku, tentokrát pro změnu. A je to od Jenny Hanové, všem klukům, které jsem milovala. Sebrala jsem to hlavně proto, že až budu mít chuť na nějakou oddechovku, tak bych měla co číst. No a pak tady mám dvě knížky, nevím tedy, jak to jde po sobě, ale našla jsem je v knihovnice, jsou opravdu naprosto jako nové. A mám z nich naprosto velkou radost. A z toho patří, že tohle bude první díl, je to vlastně tady od Roberty Rychové, Porodní bába z Benátek. Toto bude podle mě asi první díl. No a byl tam zároveň i druhý díl, a to Porodní bába z Harému. To by byly ty z knihobudky. No a jak jsem říkala, tak mi přišel balíček, takže jdeme na to. Je to vlastně objednávka z Megaknih. A hned uvidíte, co mi z Megaknih dorazilo. Jenom se to tady pokusím tak nějak rozšmrdlat, abych se k tomu dostala. A abych vám mohla ukázat, co je vevnitř. A už si tam pomalu dostávám. Další izolepa a bublinková obálka. To mám, to můžu. To mě velmi uklidňuje. Dobrý, přestanu si hrát, hrát si můžu potom. Tak, co tady mám? Jako první, tak tady mám nálepku z Megaknih a milujeme čtení. To si určitě schovám. Pak tady kromě účtenky tak mám 30 korun na další nákup. Ale 30 korun je v dnešní době nic moc teda. Takže to asi poletí do koše. Pak jsem si k tomu, k celé sérii, co jsem si objednala, kterou vám za chvíli ukážu, tak jsem si koupila i záložku. A pak tu mám onen velký poklad. Dělám tady tu svou hrací folii. A je to Dvůr trnů a růží. Tohle je první díl, ten už mám přečtený. Ten se mi velmi líbil a na základě toho jsem si prostě musela sehnat
další díly a mám teď opravdu kompletní, velmi kompletní sérii. Takže první díl Dvůr trnů a růží, druhý díl Dvůr mlhy a hněvu, třetí díl Dvůr křídel a zmaru a čtvrtý, nebo spíš to je takový jakoby mezi druhým a třetím, tak je Dvůr mrazu a hvězd. Jsem opravdu na ty zbylé tři díly velmi zvědavá. Uvidíme, kdy se na ně dostane a hlavně, co na ně řeknu. A potom samozřejmě i vy budete vědět, jak se mi líbily. V tuhle chvíli je tedy tohle pro tohle video všechno. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!